Před více než 3000 lety si muž jménem Job stěžoval Bohu na svá trápení. Podle Bible mu Bůh odpověděl. Dal si snad ty koni jeho sílu? Či přioděl si jeho šíje hřívou? Docílíš, by poskakoval jako luční kobylka, vzbuzuje strach vznešeným frkáním? Hrabe kopyty, rozjařen silou, má-li vytáhnout do boje. Vysmívá se strachu, neboje se ničeho. Před mečem se neobrací. Toulec nad ním chřestí. Blízká se kopí a oštěp. V horečné vzrušení kopá zemi. Aniž pokojně stojí k zvuku polnice. Sekretariat.